Doposud jsme se dívali na to, co je vizuální smog, odkud se vzal a jak s ním úspěšně bojí v zahraničí. Ale jaká je vlastně situace u nás? A co můžeme udělat, pokud chceme něco změnit? Inspirací pro regulaci vizuálního smogu nám můžou být již v předchozím díle zmíněná zahraniční města jako São Paulo či stát Vermont. Jak regulace ovšem dosáhly? Jednoduše, pomocí manuálů a zákonů. Například již zmíněné brazilské São Paulo či indický Chennai zavedly zákony, které venkovní reklamu legislativně regulují či zakazují. Stejně k tomu přistoupila i na lokální úrovni Paříž, anebo na úrovni národní Finsko. Jedním z manuálů, které stojí za zmínku, je například Moscow City Design Code od studia Art Lebeděv. Ten neřeší urbanismus a architekturu města, ale roli grafického designu v reklamě. Jak ve své diplomové práci zmiňuje Veronika Ruth, moskevský manuál, navzdory jazykové bariéře, je díky své ilustrační stránce velmi srozumitelný a pochopí jej i lidé, kteří ruským jazykem nehovoří. Zde vidíme například ukázku vizuality vývěsných štítů. Jejím cílem je vyobrazit pouze logo společnosti a popřípadě druh podniku. Veškeré další informace, jako jsou odkazy na webové stránky, telefonní číslo či nabízené služby, by na štítech přítomné být neměly. Na druhé ukázce vidíme příklad brandování fasád. Celobarevné křiklavé polepy jsou opět nevítaným provedením identifikace provozovny. Správným řešením je černobílá barevnost, potenciálně doplněná o jemné neonové podsvícení. Určitě by se nemělo jednat o svítivé pohyblivé LED panely, které nalezneme na řadě českých prodejen potravin. A jak tedy prodejny potravin v Česku řešíme? V posledních letech se o podobu svého veřejného prostoru začala zajímat spousta měst, například Praha, Brno, Ostrava nebo třeba i Příbram. Postupně se podíváme na to, jak jednotlivé manuály k venkovní reklamě přistupují, jaké další aspekty se v nich řeší. Často je totiž vizuální smog jen dílčí součástí širší problematiky. Jedním z prvních komplexních dokumentů je manuál tvorby veřejných prostranství. Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy jej vydal v roce 2014 a představuje kroky k systematickému zlepšování veřejného prostoru. Jeho cílem je definovat principy a pravidla pro kvalitní veřejná prostranství, reagovat na dlouhodobě neřešené problémy a navrhnout nástroje ke zlepšení situace od celku až po detail. Návod se zaměřuje na estetické, funkční, sociální a environmentální aspekty veřejného prostoru. Zabývá se fázemi projektové a technické přípravy, realizace, správy a údržby veřejných prostranství. Ta se dělí dle charakteru a urbanistické úlohy ve struktuře města na tradiční, například ulice či nábřeží, a specifické a doplňkové, například pasáže, vnitrobloky či okolí dopravní infrastruktury. Cílem je, aby každé veřejné prostranství mělo čitelný charakter a zastávalo jasnou a smysluplnou úlohu v celkové struktuře města. A jedna z posledních kapitol je právě věnována venkovní reklamě. Ta se skládá z velkoplošné reklamy, reklamy na městském mobiliáři, kulturní reklamy a označování provozoven. Jak je z ukázek patrné, ilustrační složka, podobně jako u moskevské alternativy, zde skvěle slouží jako návod ke kultivaci komerčních médií. Užitečné jsou i názorné fotografické ukázky dobré a špatné praxe. Když už se bavíme o dobré praxi, musíme zmínit i manuál dobré praxe reklamy a označování provozoven v městské části Brno Střed. Tento návod vytvořila ve spolupráci s ilustrátorem Janem Šrámkem terapeutka veřejného prostoru Veronika Ruth. Ta, stejně jako autoři pražského manuálu, rozdělila venkovní reklamu na dva základní typy. Outdoorovou, jako jsou billboardy, plakátovací plochy či inzerce na městském mobiliáři. Druhým typem je reklama na provozovně, tudíž lokální označování podniků. Jsou to například nápisy z logy společností, výstrče, polepy výloh či volně stojící reklamní poutače. Tento dokument obchodníkům poskytuje návody od jednání s úřady až po tipy na výrobu a realizaci označení. Dokument poukazuje i na existenci dotačních programů a možnostech finanční podpory pro podnikatele na vylepšení vizuální reprezentace svých provozoven. Například zde můžeme vidět, jak označovat obchodní domy, v nich sídlí více firem a společností. Pokud v domě provozuje podnikání jen jeden subjekt, vývěsní štít by měl obsahovat pouze název společnosti a veškeré další prvky by měly být z designu odstraněny. Manuál se tak věnuje všem možným typům venkovní reklamy a je volně přístupný na webu Veroniky Ruth i městské části Brno Střed. Jak jsem již zmiňoval,
Praha a Brno nejsou jediná města, která se o svůj veřejný prostor starají. Jako další můžeme zmínit aktivity jako Ostrava 360 či plzeňský manuál reklamy ve veřejném prostoru. Jak jste si již možná všimli, tématu vizuálního smogu se nelze v České kotlině věnovat bez zmiňování Veroniky Růth. Ta v roce 2023 na zakázku Sdružení historických sídel vydala další manuál. Kuchařskou kultivace českých měst, aneb jak kultivovat město během jednoho volebního období a sklidit za to adekvátní pochvalu. První část je věnována právním aspektům a nastavení pravidel pro reklamy. Druhá část překládá kultivační kroky skládající se z empirických zkušeností profesionálů napříč obory. Autorka zde poukazuje na častou nedotaženost a chaotičnost doprovázející kultivaci veřejného prostoru. Poslední část se věnuje komunikaci, ať už s radnicí, anebo třeba i s veřejností. No a jak se k problematice vizuálního smogu tedy staví česká veřejnost? Na sociálních sítích nalezneme řadu nadšeneckých komunit, které aktivně brojí proti venkovní reklamě, ať už legální či nelegální. Jednou z nejaktivnějších a nejznámějších je skupina Přidej se a strhni to. Členové pravidelně poukazují ať už na novou nelegální reklamu, anebo sdílí porovnání stavu před a po odstranění komerčních ploch. Právě členové z uskupení Přidej se a strhni to spojili síly s kolegy z Nechceme billboardy a spustili aktivistický web Nelegální reklama. Ten nabízí podrobný a praktický návod, jak přimět úřady k odstranění billboardů. Ty jsou často nelegální, jelikož buď to nikdy nedostali stavební povolení, anebo jim už dávno vypršelo. Web mimo to nabízí i přehled zákonů, vyhlášek a nařízení, na základě kterých lze reklamu odstraňovat. Pokud si nejste jistí, zda daný billboard v blízkosti vašeho bydlení či zaměstnání je legální, můžete využít i interaktivní mapy, která vám příslušné informace zdarma poskytne. Mapa zároveň slouží i případným inzerentům, kteří mají zájem o marketování pouze na legálních plochách. Legální a etická reklama je přeci jen také záležitostí společenské odpovědnosti firem. Samotnou sférou této odpovědnosti by mělo být i umisťování doručovacích boxů. Mezi nejvýznamnější hráče v tomto odvětví se řadí Alza, PPL, Česká pošta a nebo třeba Zásilkovna. Právě poslední zmíněná společnost zažila poněkud turbulentní reakci na sociálních sítích poté, co pro svůj box vystavěla speciální ostrůvek přímo na jednom brněnském schodišti. Firma však obratně zareagovala a box včetně betonového pedestalu odstranila. Firmě tímto způsobem gratulujeme, děkujeme a doufáme, že se přístup umisťování boxů stane více ohleduplným ke svému okolí. Na závěr je potřeba zmínit i jeden z nejvýraznějších počinů v oblasti odstraňování reklamy v poslední době. V roce 2024 se po rekonstrukci znovu otevřela zastávka metra A Jiřího z Poděbrad. Ta byla ve startu veřejnosti znovu přístupněna bez přítomnosti plakátovacích ploch podél eskalátorů, což je v případě pražského metra běžnou praxí. Po bouřlivých diskuzích na sociálních sítích a chválení čistoty rekonstruované stanice se město uchýlilo ke kroku tuto stanici nechat bez přítomnosti reklamy. Původní argumenty, že je reklama ze stanice důležitým zdrojem finančního kapitálu, se ukázaly jako liché. Finanční částka, kterou reklama na Jiřího z Poděbrad přispívala do rozpočtu dopravního podniku, byla jen 116 000 korun. To je v celkovém příjmu dopravního podniku 170 milionů korun z reklamy zanedbatelná částka. A došlo tak k zachování čistoty této áčkové stanice. Nyní se můžeme sami sebe ptát. Budou následovat i další stanice metra, či různé české ulice, anebo je necháme zamořené reklamními nosiči? My vám nyní chceme poděkovat za pozornost při sledování této minisérie věnující se vizuálnímu smogu nejen v Českém rybníčku, ale i za jeho břehy. Pokud máte zájem mít v obraze, co se v oblasti vizuálního smogu děje, doporučujeme sledovat LinkedIn Veroniky Růth, web querulant.org a nebo i zmíněná občanská sdružení v tomto díle. Děkujeme a na viděnou nikdy, jelikož věříme, že se divokého koně v podobě vizuálního smogu podaří zkrotit.